nějakým lakem. Tak skutečně zkuste... Třeba... Vydejte u pořadu! Se musíme luštit rebusy. Je to hodně těžké. Adam Bartušek, Česká televize. Naschledanou. Dobrý den, znova se vracíme k luštění šifer a nyní si dám rozhovor s Emou Dvořákovou. Je to tak půl na půl, něco jde dobře a něco jde špatně. Naschledanou, televize Lambda. Naschledanou, Adam Bartušek, televize Lambda. Starších studentů, kteří provokují mladší. Nemáte občanství, všichni jste jménem císaře zadrženi. Vás odpor je naprosto zbytečné. Canis meus il comedit, tedy vítejte v mé aréně. Když se na vás podívám, vidím ubohé stvoření, která si nezaslouží život. Ale nyní máte možnost změnit svůj osud a dát tak svému životu smysl. Mí věrní služebníci vás zajali a učinili vás mými otroky, tedy mým majetkem. Od této chvíle je vaší ctí a mou milostí, abyste mi sloužili v gladiátorské škole. Ale César! Nějaký skupině přičleněný, tak sam nebude svou skupinu dělat. Plus teda, kdo není z velkých přičleněný a není to fuj. Ježiš, to říkáš fuj, chudinka. A
patrně s tím krkem. Teď jsem dovnitř, jdu dovnitř. Ale honem. Musíme držet někoho za krk. No. Jasno, tam se hodí. Pojď. Gambi, dělej, vás tam. Dělej, kurva, něco dělej. Jdeme. Jau, kdo mi stojí na... Já. 7, 8, 9, 10. Máme most? Teďka mám dělat co? Juhu, co se dá se tady? Já budeš se držet nahoře. Já jim pořád něco napínej. Jak ještě víc to napínej. Paka, paka, zále. Můžu se vzát cokoliv, jde vejt. Pojďte, pojďte dál, pojďte, má ztrácíte čas, takže pojďte. Všude 10 bodů zatím, šup, tak uvidíme, jak si povede. Až tamhle, až tady. Jak je vidět. Máme tady silný sportovce, silný matikáře, nadšený lidi, prostě ideální pracovní tým pro takovouhle soutěž. Zeleniáci, vy jste zelený. Já nám pevně věřím. Zaslouží. Naše svoboda musí být vybojována zpět. Strážku zbrojnice. Zbrojnice je naše. Vyzbrojíme se. Vydáme se na pochod. Ne do nejbližšího města. Ne dál, ale na Řím. Otraci na Řím. A toho zvrného Cezara, který nás má jako pochoutky do arény. První bude útočit červená střela. Tak, nepostupujte nám, musíme se organizovat. Já jsem vám pozděl ten nic? Je, pojď nám zajeli, my můžeme. Nejte hoří! Můžete zlupněte, nebo se vás popravím všechny do jednoho. Nestáším tě, Cezare. Díka! Řekněte božskýho Cezare. Je to váš vůdce, vůdce rebelů. Ne! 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 Ty zrad! Náš vůdce je ten vaší levé straně. Vidíme, že je to skutečně banda osmrkanců, kteří si neváží ničeho. Ne! Okamžitě pojďte! Chceme svobodu! Jo! Vidím, že má včerejší slova, jste si nevzali k srdci. Ne. Nemáte tušení, jakou milost jste ode mě získali, že jste mohli sloužit mě v mé gladiátorské škole. Není milost! Žádná milost! To je náš velitel! Tento vůdce rebelů bude exemplárně potrestán. Ne! A proti němu
divoký ďal, nalezen až před branami Kartága, nepolapitelný, krvelačný, anarchorix! Ten dostane nakládat. A máme se s tím tam a to jako nějaká bucha. Jakože fakt? Jen žhavej písek, žhavá poušť, no a žhavej vzduch tam byl. Pod žhavým sluncem chudý lid a řeka jménem Nil. Ti lidé byli otroci, nad nimi Karabáč sám. Nad Karabáčem velekněz a nade všemi král. Říkali mu barón a byl tak vysoko, že nevrhal ani stín. Za to měl stýpky, sklepy, zlato, ale skáděla otrokyň. Říkali mu barón a ten, když rukou matuněli bubny k obřadu, tančili kněžky, hlavy padaly, to aby nepadl jeho trůn. Měl svůj trůn faraon rád, měl rád, měl rád, nechtěl ho nikomu dát, to na žádnej pán. Měl svůj trůn faraon rád, měl rád, měl rád, nechtěl ho nikomu. Aby nikdo nepřehlíl, byl týden kolem nich. Říkali mu faraon, kníža pozemský.